Hrabe Mortála. Tak zavníko, jdeme na to. To je stroj tohleto. Nabíjej. Už je to tam, spouští malou. Jak už se vedme k postavu? I'm great. Jo, jsem ten druhý. Já si beru toho, Grega. Greg. Já jsem ten druhý. Já toho druhýho. Enter. Tak. Jo, to mě dá na prdel. Jo, jasně. Jdu do tebe. Jo, jasně. Já to můžu. Vydávám zbraň! Jo, beru! Chillin!